Ahoj, jsem zpátky a vítám vás u nového dílu Pokec. Dneska tu se mnou bude kapitán Dunker. Čau. Ahoj Máťo, už se těším na tvoje pokládané otázky. Ještě než začneme, řekni mi, kde je tohle. Tak samozřejmě tohle je moje přítelkyně a je jasný, že já ji poznám, že jo? Jak jste se seznámili? Tak ona pochází z Tábora, jelikož já bydlím kousek odsud. Tak asi před dvouma, nejdřív jsem znal její sestru a jo, přes sociální síť viděl jsem na Facebooku, jak vlastně teďka už moje partnerka vypadá, tak jsem jí tak nějak oslovil, že jsme si začali psát a potom jsme se sešli a teď už jsme spolu asi 13 měsíců, takže takhle asi proběhlo naše seznámení. Jsi šťastný s přítelkyní? Tak samozřejmě, že jsem šťastný, jinak bych s ní nebyl takovou dobu. Takže jsem šťastný. Co plánuješ dál? Něco romantického? Jsou hezký otázky, ty jdeš teda do mě. To potom, až se na to přítelkyně bude koukat, tak to ráda uslyší. Tak plánu, tak je mi 25 a uvidíme, co čas přinese, takže je možný, že jednou se třeba i vezmeme a budeme mít spolu děti a budeme spolu až do konce. Hele, a co mám udělat, abych získal taky takovou roštěnku? To je hezká otázka, ale tak ty máš ještě chvilku čas, takže to až budeš přecházet ze základky na střední, tak začneš mít větší touhu po těch holkách, tak ono, neboj se, ona se nějaká ukáže. Dobře, teď jsme probrali to důležité. Teď ta omáčka kolem. Jak vnímáš svoji cestu ze Sparty do Bohemky? Tak moje cesta, tak já vlastně ještě mezi tím byl na hostování v Táborsku. Takže ta cesta se urodila takhle přes Táborsko. A jelikož ve Spartě tam jsem neměl šanci do Ačka ani proniknout, tak se mi nabídla šance tady v Bohemce, nejdřív to bylo na hostování. A teď už vlastně jsem tady kmenovým hráčem, takže jsem moc spokojený, že jsem tu příležitost tady dostal. Ty jsi mladý kapitán Bohemky. Řekni mi, co jsi říkal, když jsi poprvé nastoupil s kapitánskou páskou. Tak nejdřív jsem nečekal, že vlastně to dostanu já. Bylo to vlastně tím, že se Pepa zranil na začátku jarní sezóny. A trenér potom určil mě. Takže já jsem byl jakoby moc rád, že tu roli dal mě, takže tím jsem byl spokojený. Jsi na sebe hrdej? Tak hrdej asi tak nějak jsem, ale tak spíš tohle to vnímá rodina a blízký, takže ta hrdost spíš přichází od nich. Čeho chceš ještě ve fotbale dosáhnout? Tak hlavním mým cílem teďka momentálně je být zdravej a dělat se všechno pro to, aby jsme byli tady my na Bohemce úspěšní a od toho se budou odvíjet i vlastně individuální výkony, takže když celý tým bude úspěšný, tak potom můžu být úspěšný i já a třeba si vydobít nějaký přestup. A jak vidíš tuhle letošní sezonu? Tuhle letošní sezonu zatím začátek se jeví dobře. Obrali jsme vlastně obě pražská S obody a porazila se doma Karviná, takže doufejme, že bychom mohli být v horní polovině tabulky. Uvidíme, co přinesou ostatní zápasy. Když jsi teď přijel, tak jsem koukal, že máš hezký fáro, máš nový, jo? Tak už to je, teď už to bude možná rok starý auto, takže s autem jsem spokojený. Co jsi měl předtím? Jo, předtím jsem měl starší BMW a právě byl asi 10 let starý. No, možná i 12, takže už potom jsem, nebo i otec mi právě říkal, že já ti zapřemýšlím o koupení nějakého nového auta. A pak se naskytla tato možnost, jestli můžu zmínit Hyundai, tak ty vlastně skončili, byl vlastně to partner ligy, takže ty auta pak prodávali dál, takže nás to vyšlo za lepší cenu. Kde je tvůj fotbalový vzor? Fotbalový vzor? No, jelikož jsem stoper, tak koukám vlastně na ty kluky, co hrajou vlastně na mém postě. Jo, a vždycky jsem obdivoval Manchester, že se mi líbilo, ty vždycky vyhrávali, tak jsem fandil v tu dobu Ferdinandovi a Vidičovi, když hráli spolu, tak oba dva se mi líbili. Kdo tě přivedl k fotbalu? K
fotbalu mě přivedl táta. Asi když jsem byl malej, kolem 4-5 let, tak říkal, že mě bavilo vždycky kopat do míče. Tak mě pak odvez do tábora na trénink, jelikož tam to trénoval známý z vesnice, který je teďka mimochodem tam starosta u nás. Tak ten mě vlastně přivedl tam k fotbalu a od té doby jsem tam začal hrát a trénovat a drží mě to doteď. A jaký máš vůbec koníčky? Koníčky. Já jsem takový sportovní nadšenec, takže hodně kolem sportu. Takže se snažím být hodně aktivní, takže třeba přítelkyně hraje tenis. Jelikož jsem teďka takový furt nějakou bolístku mám, tak moc nemůžu s ní aktivně hrávat, ale až se uzdravím, tak věřím v to, že začnem chodit víc na ten tenis. A tak nějak spíš takhle aktivní. Já ti děkuji, Dani, že jsi za mnou přišel. A já děkuji tobě za pozvání a za ty otázky záludné na začátku. A jestli se vám můj nový díl líbil, tak mi to do komentářů napište pod video. Ahoj. Ahoj.